Vítáme vás u našeho podcastu Malej velkej. Ten název si myslím, že je odpovídající, když se na nás dva podíváte. A dneska máme vlastně téma multilevel ve finančním poradenství nebo multilevel versus finanční poradenství. A tak já začnu hned první otázkou na tebe a to je to podle tebe správně? Multilevel ve finančním poradenství. Hele, ta otázka jako má dvě strany mince, protože myslím si, že když by nebyl určitým způsobem multilevel marketing ve finančním poradenství, tak tu službu dneska nemá kdo dělat a možná si nenajde plno lidí, kteří jsou dneska v tom oboru dobrý. Mm-hmm. Ale zároveň to musí mít nějaké hranice, o kterých se možná dneska budeme bavit, kde ty hranice všechny jsou, kde je vnímáme, kde už to naráží na to, že to není úplně v pořádku. Mm-hmm. A právě tam si myslím, že když se ty hranice přesáhnou, tak to začne narážet na to, že na tomto finanční poradenství zásadně trpí. Okay. A potom říct, že plno takovýchhle oborů, který jsou založeny na nějaký trošku profesionální službě, na konci který stojí vlastně nějaký zákazník, který má dostat hodnotnou věc nebo službu. Jo, s tím 100% souhlasím. Já to jako vnímám dost podobně tadyhleto, tak konec konců oba dva pocházíme z toho světa a přesně jak si řekl, bez toho multilevelu bychom tady asi ani nebyli. Souhlasím. A vlastně do dneška nějakým způsobem multilevel asi se dá říct, že i děláme, i když asi ne možná v takové formě, jako si to ten člověk představí na první dobrou. Jo, souhlasím. No a já bych se jako možná totiž hned vrhnul na otázku, která je, znali jsme ji, rezonuje tím trhem, že se neříká, že to je multilevel marketing, že to je strukturální biznis. A kde teda je ten rozdíl? A jestli vůbec teda nějaký je, nebo proč máme pocit, že se tady to děje? Proč se tady to zaměňuje? Já jsem v tomhletom poměrně přímej. Já si myslím, že to je prostě jenom jako marketing, pojďme tomu říkat jinak, aby to neznělo blbě. Protože prostě multilevel dáš do Google, primárně na tebe začnou vyskakovat nějaký články, které jsou negativní a vlastně tím pádem pojďme tomu neříkat multilevel marketing, pojďme tomu říkat strukturální biznis. Strukturální biznis, když si jenom představím, tak má teda nějaký struktury, jinak řečeno multilevel levely, je to jednak jedný a vlastně se tomu jenom říká jinak, aby to možná znělo sexy. Je to dost podobný. Když se teda budeme bavit o finančním poradenství, přesně jako já nejsem finanční poradce, já jsem rodinný finanční poradce nebo majetkový správce nebo specialista, investiční konzultant nebo já nevím, pracuji v nadnárodní korporaci fungující v 50 zemích Evropy nebo 50 let v 15 zemích Evropy a prostě pojďme to nazvat jakkoliv jinak, jenom aby se na to nekoukalo špatně. Mně totiž jako přijde, že se multilevel marketing často jako zaměňuje za nějakou pyramidu, letadlo a takovýhle veškerý názvy, které samozřejmě tím trhem rezonují a nejsou úplně pozitivně braný. Bohužel mi přijde, že plno lidí jako nezná ten rozdíl a zaměňuje se to špatně. Dokázal bys jako dneska říct, jaký jsou teda ty zásadní rozdíly? Hele jo, to už je ten rozdíl, kdy tady mluvíme o třeba letadle nebo nějaký pyramidě, tak to už je jako zásadní, protože jako strukturální biznis a multilevel by jsem klidně řekl, že může být to samý. Ale jako letadlo, to si spíš lidi pletou s nějakým jako Ponziho schématem, typicky nějaký vstupák do toho biznisu. To znamená, chceš s náma podnikat, dělat něco jako strašně zajímavého, tak musíš dát vstupní nějaký fíčko, aby ses k nám zapojil tady do klubu výherců nebo jako výher nejlepších lidí. A vlastně to je jako v podstatě nelegální business model, který neprodává žádný produkt a žádnou službu. Jo? Vlastně není tam žádná přidaná hodnota, je to jenom přerozdělování peněz. A to přerozdělování funguje samozřejmě do té doby, dokud přitejkají noví lidi s novýma vstupníma poplatkama, který se nějakým způsobem přerozdělujou a je to jenom prostě překydávání z jedné hromady na druhou, ale já s ničím neobchoduju. A to je samozřejmě jako něco, co je už jako vyloženě špatně a to pryč, ruce pryč. OK. No, já bych se chtěl jako zeptat, co tě naučil multilevel? Nebo jak dlouho jsi dělal multilevel? Hele, já jsem... Uděláš?
No, tak já jsem se vlastně do finančního poradenství dostal v 18 letech. Mm-hmm. Tenkrát to ještě bylo možné, tak jsem začal na konci 3. ročníku střední školy, což je možná fajn zmínit, protože dřív to možné bylo a i tím vlastně podtrhnu to, že v tom oboru jsem relativně dlouho. Je to dneska 11 let, přes 11 let lehce. A vlastně 10 let jsem byl v čistém multilevel marketingu v firmě, kde jsem se jako naučil vesměs všechno, co dneska umím. A nevnímám to ve všech hlediscích negativně, tak jak se na to na tom trhu nahlíží, protože já dneska si myslím, že jsem se tam naučil vysvětlovat věci jednoduše. Mm-hmm. Myslím si, že tam zásadně platí pravidlo směrem k těm lidem, kteří tam do toho oboru přicházejí. Říkám na rovinu, že ne vždycky jsou to kvalitní lidi, kteří do toho oboru patří, ale už právě kvůli tomu se člověk musí věci naučit vysvětlit jednoduše. Mm-hmm. A platí tam takovýto pravidlo, když to neumíš vysvětlit jednoduše, tak tomu dostatečně nerozumíš. Jasně. A myslím si, že díky tomu jsem se naučil dobře pochopit daný témata, se kterými jsme pracovali, a dobře je předávat dál. To je jedna věc. A druhá věc, která mě napadá, tak si trochu říct, že to je manažerská práce. Uh-huh. Že nevím, kde jinde bych dostal příležitost se od 18letého kluka na střední škole, který neměl s tím oborem vůbec nic společného, začít dozvídat první kroky k tomu, jak dělat manažerskou práci. A trochu si říct, že v určitý fázi té kariéry jsem ji dělal dobře. Uh-huh. No, v té pokročilé fázi a do dneška si trochu říct, že umím dělat manažerskou práci a to jsem se tam naučil tím časem. Okay. A zároveň možná ještě přidám jednu věc a to je nechám to možná na potom. OK. Mě zajímalo, já to jako trošku budu rozporovat, jo, ale protože já máme i ten název toho podcastu. Super, protože my jsme vlastně jako úplně jiný a přesto spolu podnikáme, jo, a ať už fyzicky nebo i nějakým způsobem jako chováním a tím pádem jako já trošičku totiž možná jdu jako proti tomu multilevelu, protože není žádné tajemství, nebo lidi, kteří nás znají, že ty si možná vždycky byl úspěšnější v tom multilevelu a já jsem možná vždycky byl úspěšnější v tom finančním poradenství, v tom obchodě a tak dále. A tak mě by zajímalo, jako, co si myslíš o tom, jak když se na to podíváme jednoduše, tak multilevel je jeden jako z biznisů, kde jeden pracovník má nad sebou 10 manažerů nebo nadřízených a všichni by se o něj měli starat. Versus jako v klasickém nějakým korporátním biznise máš jednoho manažera na 10, 20, 30 lidí, někdy 5 samozřejmě a tak dále. Ale tak to jako většinou je, jo. Tak proč si myslíš, že to je takhle? A jestli je to podle tebe správně? Že je tam jako velká ta struktura, jo? No, že vlastně se o mě jako stará 10 lidí, jo, prostě že musím tam nějakým způsobem rozmělňovat marži, musím tam nějakým způsobem rozmělňovat všechny tyhle ty věci a jestli na konci dne je jako vůbec možný, aby všichni ty lidi byli manažeři, jo. Protože multilevel vlastně jako směřuje k tomu, že všichni budete jednou někoho vést. Nauč se to a někoho veď. A přijde mi, že obecně to lidi jako chtějí, jako vlastně konec konců já si pamatuju sebe, když jsem vyrůstal, tak ten táta mi říká, najdi si to místečko a kdyby se jako někoho vedl, že jo, to je jako dobrý být ten manažer, protože když řekneš manažer, tak to zní sexy, ale vlastně přijde mi, že čím jsem starší, tím víc lidí poznávám, který jako si uvědomějí, že vlastně nechtějí mít zodpovědnost za někoho jiného, že nechtějí být manažeři. A že ten multilevel jako jediná cesta pro to dostat se někam v té kariéře vejš, je přes ten management. Jo? Tak co si o to myslíš? Hele, já to možná vezmu od začátku, kdy, jak já jsem to vnímal, když jsem do toho oboru přišel a přesně souhlasím s tím, že vlastně jako jediná a velká motivace byla k tomu udělat manažerskou pozici, tam to začne být zajímavý a vlastně jako oprávněně ta motivace k tomu vedla, protože tam to jako teprve začalo být někde zajímavý. Na druhou stranu si myslím to, že to, co vlastně přesně ty zmiňuješ, že se to musí jako někde naplnit, že vlastně nemůže přeci být každý manažer, tak bohužel dneska ten systém je ale postavený tak, že manažer seš vlastně relativně rychle a nemusíš mít v týmu jako úplně zázračný lidi, kvalitní nutně lidi a bohužel
se pak dostáváme do toho bodu, že si lidi říkají, že jsou manažeři a bohužel jako nevydělávají ani průměrnou mzdu v České republice. Možná jsou jako zásadně pod průměrnou mzdou a to je hrozná škoda. Ještě k tomu v podnikání. A ještě k tomu v podnikání, kde mají náklady za kancelář, za sociální, zdravotní a veškeré věci a možná ještě si musí koupit ten oblek a musí hezky vypadat a všechno. A přijde mi to, že se vlastně dneska je to takovej ledovec, jo, kdy prostě je tam hodně lidí, kteří jsou v managementu, v tom modelu je hodně lidí, je to někde nasycený. A i ten management neznamená, že člověk bude manažer, takže bude vydělávat super peníze. Jo, prostě je tam plno lidí, kteří jsou manažeři, právě kvůli tomu, co zmiňuje, že ten systém je k tomu tlačí, že jinak to vlastně jako nejde, že jinak se tam moc ty peníze vydělávat nedají a oni možná ani manažeři být nechtějí. A ta struktura jim vytváří takový tlak na ně, že vlastně ten člověk se možná časem začne bát říct svůj názor, že nechce být manažer a že by možná to chtěl dělat jako čistě finanční poradenství, obchod. A myslím, že těch lidí je hrozně moc, který se v tom trápí. Já si myslím, že jich je spíš jako i většina, protože pamatuju si několik, jako možná desítek, ne stovek, jako rozhovorů, kdy ti lidi řekli, tak já teďka někoho takzvaně budu mluvit tím slangem, jo, přivedu, narekrutuju, znáboruju, to je jedno, protože potom, když povýším, tak budu mít vyšší koeficient za osobák. Budu se vlastně tím osobním obchodem, budu mít takovou větší marži. A já říkám, to je jako skvělý, takže vlastně ty vůbec nechceš být manažer. Ty chceš mít vyšší koeficient za svůj osobák. Ale ta cesta k tomu je přes pseudomanažerskou pozici a tam tě to jako zabije. Jo? Že, anebo spíš ty budeš jako špatný manažer, nebudeš se o ty lidi chtít starat. A nebo tomu třeba najdeš chuť, jo? To se samozřejmě může stát, ale vlastně ten prvotní motiv byl velmi často, budu mít víc peněz jako z toho obchodu. A cesta k tomu obchodu je přivést lidi do týmu. Jo, a to je vlastně za mě úplně zvrácen, protože když by tato cesta nebyla a mělo to být o tom, že budu se teda živit jako tím osobním obchodem, tak vlastně můžu mít lásku k tomu řemeslu a zároveň teda postupovat tou kariérou a mít vyšší marži. Jo? A tadyhle to mi nechci říct jako ve všech multilevelech, no tak já se samozřejmě nechci dotýkat jako i všech různých oborů, které fungují na principu multilevelu i mimo finance, protože já znám finance, jiný obory jsem nedělal, nechci se do toho jako pouštět, ale úplně neznám moc multilevelů, který fungují na tom principu, že tou kariérou můžu postupovat jenom na základě té služby, nebo toho daného produktu. Spíš je to o tom budovat tu strukturu, proto multilevel, více struktur. Nikde neslyšíš multilevelu jako multi-klient level, jo? O tom se nemluví. Nebo spíš takový biznesy jako ani nejsou a přijde mi to hrozná škoda. Tam si řekl hezkou myšlenku, která se vlastně týkala toho, že ty lidi se chtějí dostat na tu pozici, aby získali vyšší koeficient za osobní obchod. Protože ono, co si budeme povídat, ono se to dost často tomu novému člověku, který přichází dost často v multilevelu, to je student, jako takový ten člověk, který je nepolíbený tím trhem, vlastně nemá žádnou pracovní zkušenost. Nadšenej, snadno motivovatelný. Jsou to jako lidi, kteří vlastně jednou jsem slyšel jako hezkou myšlenku, že to je člověk jako akcie, jo, který vlastně může přijít, může být dobrý, anebo taky může být špatný a hodně kolísavý nahoru dolů a tak dále. A ono se vždycky prezentuje, nebo hodně se prezentuje manažerská práce, vlastně budeš dávat peníze za strukturu, na tom to je založen, jenže ono to zase tak jednoduchý není přeci. Jo, ono není zase tak jako jednoduchý přivízt nepolíbenýho člověka, naučit ho tu práci dobře, ručit za tu práci, a chtít, aby ta práce se nedělala jenom v jednom, ale třeba postupem času v 10 lidech. Možná pak ve 20. A aby furt si udržela nějakou kvalitu. A možná třeba ve 200 lidech. Možná ve 200 lidech. A furt si snažila držet nějakou kvalitu, protože v určitý moment, když budu chtít růst a budu chtít růst rychle, nebudu chtít brzdit lidi, což nebudeš chtít brzdit lidi, protože vlastně vidíš zatím tu kariéru, ten růst, tak vlastně ty musíš někde ubírat na podmínkách. Na podmínkách toho, co budeš přinášet tím lidem, co budeš po nich chtít, aby dělali v tom týmu a zároveň na konci i na tom bude trpět zásadně ten klient a ten nejvíc, protože ten bude dostávat někde osekanou tu službu jako takovou. Jo, mě zajímalo, jestli někdo někdy v multilevelu řekl, hele, stopneme teďka nábor, protože musíme zkvalitnit tu službu, zpreciznit to, a až tadyhle to poladíme, tak pak začneme přivádět nový lidi a přidáme jim už to jako zdravý, dobrý know-how. Tak spíš to je o tom, hele, přived lidi a nějak to vyřešíme. No tak znáš takový to,
kurz slaví kurz. Jo, to už jdeme hodně do slangu tady nějakých lidí, tak to... Já nevím, jasně. No, dobrá. Já si jako navážu tady na to téma, jaký si myslíš, že jsou teda ty adekvátní, nebo kde by vlastně měly být ty nároky na multilevel marketing v rámci finančního poradenství, aby to ještě bylo přípustný, protože vlastně i my se furt snažíme budovat firmu, růst, to znamená tvoříme multilevel marketing, ale možná v tom hledáme nějakou cestu toho, aby to bylo uchopitelné a dalo se s tím pracovat dlouhodobě a netrpěla na tom ta služba. Okay. Hele, v první řadě přesně jako multilevel marketing, otázka, co budeme brát za to slovo multi. Jo? Protože pokud mám hospodu, kde je majitel té hospody a má tam kuchaře a číšníky a ty nějak staví vedle se většinou kuchaři jako nad číšníkem, že jo, většinou, ale bere třeba víc peněz. Ale řekněme, že prostě kuchař číšník, tak tam máš jako 3 úrovně nebo 2 úrovně. A jakmile máš 2 úrovně, už by někdo mohl spekulovat, že to je multilevel, protože jsou 2. Samozřejmě pokud máš jako, ale tenhle ten model jako není schopný vlastně přijmout větší počet lidí. Jo? To se potom bavíš třeba o nějaký franšíze a to už je zase trošku něco jiného. A multilevel v podstatě znamená, že mám jako více úrovňový management a ten management tvořím proto, aby vlastně ustál příchod těch lidí, protože na každýho deleguju část nějaký práce. Typicky ředitel vede manažery, manažer vede ty obchodníky a tak dále. Jo? A jako čím více úrovňový management máš, tím vlastně víc můžeš škálovat ten biznis, jako kolik lidí je schopný jako udržet, pojmout, přijmout. Pokud budeš mít 2úrovňový management, tak se bavíš o tom, že ta firma může být třeba o 10-20 lidech, možná jako strop, 5, protože kolik ty jsi schopný jako ohlídat jednotlivých lidí napřímo a vlastně jako vést je a kontrolovat jejich práci a tak dále, tak dále. Buď to musíš na to mít nějaký megasystém, ale jako kdyby si jich měl třeba 20, tak si prostřelíš palici prostě, si myslím, za půl roku. A vlastně díky tomu, že máš teda jako víc úrovní v tom biznise, tak seš potom schopnej jako delegovat část té práce a vlastně tím pádem řeknu, jako nebudeme mít třeba 8úrovňový management, musíme hodně narůst, tak uděláme 30úrovňový management a prostě může nás být 5 000, 50 000, nebo já nevím. A tam máš mezi tím nějakou korelaci, kolik těch úrovní je a jako kolik potom ta firma je schopná jako přijmout nebo jako nějakým způsobem spravovat lidí. No a teďka vlastně k těm nárokům na ty teda lidi, kteří do toho přichází. Možná, když se vrátíme, neznamená to ale to, že když je teda čím více úrovňový ten management, takže vlastně ty rozdíly mezi těma jednotlivými úrovněma nejsou zase tak zásadní. To znamená, že v ten daný moment ten manažer nemá ten o kousek vyšší stupínek, nemá o tolik větší zkušenost, protože je třeba, nebo když nebudeme brát ani toho manažera, budeme brát jako nějakého vedoucího nováčka, tak on je třeba o 2 měsíce cestou dál v tom oboru. Ten člověk neumí přeci jako o tolik víc věcí. A vlastně jako já si myslím, že se tady to nedá moc jako zlepšit, zefektivnit, zvýšit tu možnost toho růstu tím, že víc uděláš pozic. Nemyslím si, že to jako, je úplně... Jako jo, tak když řekneš tady za ty začátky, tak jo, a ono ještě samozřejmě pak tam vzniká tlak na tu marži. Protože teďka dám příklad, prodáváš nějakou službu nebo produkt a její hodnota je 10 000. Když uděláš 10úrovňový management, tak vlastně jenom přerozděluješ peníze a dáš je do 10 pozic nějak. Jo? Když děláš 50úrovňový management, tak to musíš rozdělit na 50 dílečků. Ta firma pojme velké množství lidí, kteří ti vlastně budou násobit tu službu nebo ten produkt za těch 10 000. Takže na konci dne se třeba přerozdělí jako ještě víc peněz. Ale já budu mít jako klasická myšlenka, prostě chci 1% ze 100 lidí, dejme tomu, no a nebo chci 100% ze sebe. A jo, jenom z mýho nějakého jako biznesu, prostě, který dělám. A teďka jde o to, do jaký úrovně jsem schopnej tadyhleto jako korelovat, aby to na sebe, aby to vzájemně spolupracovalo. A taky, jestli ten biznis to vůbec umožňuje. Protože pokud bychom dělali, nebo pokud děláš biznis já teďka nevím, nechci degradovat žádný povolání, ale prodávám nějaký jako absolutně primitivní, jednoduchý produkt. Jo? Budu prodávat, typicky se říká prodávat hrnce, jo? Nebo vysavače a tak dále. A to neříká, že jako primitivní produkt, ale prodám nějaký, není zatím nějaká složitá legislativa a tak dále, tak vlastně si to třeba můžu dovolit, protože zaškolit toho člověka není zas tak těžký. Ale v případě, že jsem ve finančním poradenství, což je regulovaný, jako dost regulovaný obor, musím splňovat nějaký licence, což
teda pokud odpovím, tak ty nároky jsou třeba licence, ano, tak musím mít nějaký licence od České národní banky, pokud ten obor chce dělat, vzniká tam nějaké ručení za provize. Přece jenom pokud prodám hrnec, tak vlastně jako mám cash hotovo vyřešeno, ale pokud prodám někomu životní pojištění a zvolím si cestu prostě jednorázový zálohový provize a ručím za to 5 let, 60 měsíců, tak jako já přece musím dodat nějakou službu a bojím se, že od toho klienta přijdu a to už je zase úplně jiná diskuze. Ale potom samozřejmě přesně, já jsem se zadlužil a podobně, protože mi to třeba nikdo neřekl. A přitom je to jenom o tom, že ten člověk nad tím jako vůbec nepřemýšlel, protože myslím si, že když máš 5 pohromadě a řeknu ti, prodej někomu nějakou smlouvu a dostaneš tady za to nějakou odměnu, která je vlastně mnohonásobně vyšší než v té hodnotě té smlouvy, tak jako přece i jako průměrně inteligentní člověk položí otázku, hele, kde se ty peníze berou? No, je to nějaká záloha, že ta smlouva bude trvat. A pokud na to se ten člověk nezeptá, tak ukazuje, že vlastně vůbec nepřemýšlí nad tím, co dělá. Vůbec jako nad tím neuvažuje. A tím pádem tak to může být ten prvotní, jako hned to prvotní jako nárazník, tak toho člověka nechci. No, to jako, jestli mi ten člověk nepoloží tu otázku, kde se ty peníze berou, tak jako by do toho oboru asi možná neměl ani chodit. Ale já souhlasím, že prostě, a já vlastně jako mám rád vždycky víc ty lidi, kteří do toho tak trošku rejpou, který hledají v tom ty mínusy. To by si mě miloval. No, to nevím, jestli ty bys byl úplně ten právě případ pro mě, to už je možná moc, ale říkám si, že přesně ten člověk musí mít trošku musí být skeptický trošku, musí jako nad ním přemýšlet a vlastně proto i možná ty mladí lidi, když se k ním zase trošku vrátíme, protože ten mladý člověk si možná teďka dotečáhnul někde na brigádě na peníze, že chodil za 180, za 200 pracovat na hodinu, což vlastně pro něj bylo super. A najednou teď mu někdo ukáže, že si může za jednu smlouvu vydělat 12 000 třeba a ještě mu ideálně v případě řekne, že na tom stráví 3 hodiny, tak je konec. Cinknou oči a všechno jde stranou. Jo? A vlastně to je špatně, samozřejmě. Jo? A ještě možná řeknu jednu takovou myšlenku, která mě teďka napadla. A to je přesně to, že v tom multilevelu se prostě v rámci finančního poradenství za mě víc netvoří finanční poradenství, ale víc finanční zprostředkování. Protože na tom je to jako postavený. Jo? Celý ten systém, a což vlastně jako není dobře. Je to distribuce toho daného produktu. Je to distribuce produktu a ne distribuce jako úplně služby jako finančního poradenství v pravém slova smyslu. Přesně. Protože finanční poradenství je služba, kdy s tím člověkem by měl růst nějakého majetek, my bychom mu měl pomáhat, tvořit mu tu hodnotu a on by v tom tu hodnotu měl vidět. Ale tady vlastně díky tomu, že ten člověk je zaplacený pouze za to, že si jedná produkt, a když to řeknu hloupě, pokud po 5 letech nezvládne sjednat nový produkt, kdy skončí standardně běžet ručení, bude sjednat nový produkt, tak vlastně ten klient se pro něj stává obrovsky nezajímavým do budoucna. A co si budeme povídat, pokud z někoho nemá mít v následujících letech peníze, to je každý obor. A to ještě tu smlouvu sjednáváš třeba na 30 let, na 20 let. To je jedno, jako sjednáváš ji na delší dobu, než je 5 let. No jasně, ale pokud to nebudu schopný vlastně udělat znovu, tak se o něj nebudu starat. A to není o tom, že bych nechtěl se postarat o klienta, ale dám příklad, to je jako kdybych dělal zedníka, udělal bych jsem jednou tu práci, dostal za ní peníze a pak jsem měl 20 let jezdit někam a tu práci dělat zadarmo. Proto tady máš vlastně nějaký záruky, že jo? Záruku ti dávám na 2 roky, budu se o tebe starat a za svou práci budu ručit 2 roky a potom, když se něco stane, tak normálně bude faktura, že jo? Ale vlastně tady to je tak jako skrytý tomu klientovi, že ten poradce přijde za těch 5 let a vytvoří tam teda nový nějaký produkt a tady se zase mluvím jako hodně o životním pojištění, ale já už jsem viděl jako případy, samozřejmě, když přišlo 5letý ručení před vlastně 5 lety, 6 lety, tak vlastně u životního pojištění tak najednou lidi začali otáčet investice. Otáčet, slangově řeknu, sjednám ti investice s nějakým vstupním poplatkem, ty investice ti budou volat, sjednám ti je prostě na 30 let na důchod, já nevím. A teď, i kdyby jsem ten vstupní poplatek jako tam dal velmi nízký, jo, potom to je jako úplně jiná diskuze, ale
tak ti za 3 roky nebo třeba za rok budu volat, že teďka je tady nový fond a pojďme to tam jako realokovat a já ti tam ten vstupák zase dám. A takhle ti to budu otáčet každý 2-3 roky, ale jako sorry, jestli někdo investice vyhodnocuje po 1 roce, nebo já nevím, to je úplně, to je jako kdyby jsem někomu sjednal hypotéku a on mi volal za rok, jestli už to není splacený. No, jako, nejde úplně tady o to, ale jde o to, že ten člověk možná neviděl ani ten poplatek. No to je úplně další věc, že samozřejmě se to třeba vůbec jako neprezentuje. No. No a jako by jsem chtěl odpovědět, nemůžu si pomoct, že nad tím přemýšlím, na tu otázku, jako na ty nároky, se vrátíme zpátky k multilevelu, tak já jako na to odpovídám poměrně složitě, nebo nevím, jestli složitě teda, ale možná trošku jako jinak, protože ono, když jsem jako manažer, tak často jsem já slýchal od nějakých jako lidí, nehraj si na personálního ředitele, jo? Prostě ty lidi jako neznáme a tak dále, dejme jim šanci. A to je do určitý fáze vlastně skvělá myšlenka, protože jo, přesně takový to, hele, když bych viděl sebe v 18, tebe v 18, oslovil bych tě, seš jako prototyp toho finančního poradce a vlastně jako možná nejseš, jo? Kor v tom mladém věku, nebo nebyl jsem já, ani ty, ani vlastně hodně lidí, který znám a s tímhle souhlasím, ale na druhou stranu, tohle když jako řeknu, tak fakt do toho oboru tím pádem jako můžu přivízt každýho a já si myslím, že by to možná nemělo být, jako neměli bychom to vyhodnocovat na tom, že máš zkušenosti 20 let s obchodem, nebo já nevím, a tady životopis, ale možná spíš takový ty věci jako lidskost, férovost, včasnost, jako věci, které se vlastně strašně těžce měřejí. Jak to jako změřím, jo? Budu ti dělat docházku, kolikrát jsi přišel pozdě a kolikrát ne a o kolik, to se jako těžko měří. Ale zároveň si myslím, že většinou jako víš, jestli ten člověk ty věci má nebo ne. Že to jako poznáš, že prostě sedím s člověkem hodinu nebo se s ním třeba potkávám měsíc nějakým způsobem do školu a jako sorry, ale jestli mi ten člověk prostě 17krát z 18 přišel pozdě a vidím na něm, že jako není férovej, nebo vidím různé situace, do kterých jsem ho třeba postavil a on se nějak zachoval, což já jako vidím jako nějaký red flag, tak bych to měl prostě stopnout. Měl bych to zastavit a měl bych sem říct, hele, pojďme to jako rozvázat, ty do té mojí firmy se mi nehodíš, protože já chci dělat velký biznis. A ty mi to vlastně jako rozesereš. Ale tohle se neděje, protože já v tom novém člověku vidím tu moji pozici. I když ho přivedu, on se zaregistruje, já tam nějak vymyslím nějakou jednu smlouvu pro jeho rodinu prostě a tak on se stane tady nějakou pozicí a díky tomu já se stanu pozicí a díky tomu ten můj nadřízený se stane pozicí a teď to jako všechno vlastně poroste, tak to jako obětuju. No a teď jako na konci dne já to jako obětuju a reálně to je jako hrozný. Jako obětuju třeba nějakého klienta. Jo, no ono, ještě tady je hrozný to, že ono se na začátku jako nehraje úplně tolik jako na to, že ta smlouva musí být ani nutně proplacená. Jo. Jak záleží, v jakém seš modelu, v jaký seš firmě. Některý tě budou ohodnocovat i na základě jako neproplacený faktury, když to řeknu, některý tě ohodnocují pouze na základě proplacený faktury, některý tě budou ohodnocovat zase úplně jiným jako systémem. No. Jo. Já jsem chtěl ještě jako říct k tomuto, že k tomu jako k tím požadavkům, tak přesně do toho vstupu může teoreticky přijít kdokoliv, kdo má samozřejmě nějaký legislativní dneska splněný jako věci, ale nemělo by se přehlížet nějaký jako požadavky, který v těch prvních měsících bych na něj měl mít jako velký. Jo? A to je to, že prostě jako já bych si s tím člověkem měl jasně nastavit, co se teďka jako v těch dalších měsících bude dít. A prostě nepřehlížet to. A často mi přijde, že se to přehlíží, protože právě já tam toho člověka chci mít jako figurku, že to je počet a je to pro mě cennější, než když udělá nějaký ty aktivity, na kterých jsme se domluvili a on je neudělá. A to není o tom, že já bych mu musel diktovat věci, ale já přeci jako chci, aby ten člověk, ale ani já jako manažer jsem nestrácel přeci čas. No jo, ale tadyhle já ti to jako budu rozporovat právě v tom, že mluvíme o tom multilevelu. Ty jsi to říkal, kolikrát ten člověk je třeba o 2 měsíce přede mnou, jo, už mě přivede a ten management nad tím třeba nefunguje úplně tak, jak má. A ty se vlastně najdeš na to, že být manažerem není jednoduchý, protože není jednoduchý. Ať už cizímu člověku, anebo dokonce v multilevelu, kdy na začátku třeba vodím kamarády do biznisu, tak kdy jako říct kamarádovi, hele, do mý firmy se mi nehodíš, protože jsi nesplnil úkol a nejseš dost dobrý. To si můžeš rozházet přátelství, můžeš si prostě jako rozházet vůbec toho člověka, to je jako těžký. A je to těžký i u cizího člověka říct mu, hele, prostě sorry, jako, a dá se to samozřejmě říct hezky, já to řeknu naplno, nehodíš se mi do krámu, protože prostě na to nemáš. Jo, jako
4krát si řekl, že něco uděláš, neudělal jsi to, prostě na to nemáš. A jako já s tebou nechci spolupracovat. A to je jako, já jsem nedávno položil jednomu člověku z firmy nejmenovaný to jedno, otázku, jestli někdy někoho odmít. Jako ukončil spolupráci jako fakt natvrdo, že prostě s někým spolupracuju, klidně měsíc, ale třeba rok, a jestli jako reálně někdy z toho svýho multilevelu, někdy někoho jako vyhodil. A ten člověk to dělá 10 let a řekl mi nikdy. A já říkám, takže vlastně všichni ty lidi, který si přived, byli teda jako suproví, a on ne ani náhodou. Ani náhodou, úplně jsem nedával s nima sedět, ale prostě to obětuješ, no, protože toho člověka potřebuješ. A já říkám, no tak, ty vole, jak můžu teda vybudovat něco silného a být silný jako manažer a věřit si a být jako dobrý a prostě mít nějaký jako základní stavební hodnoty toho mýho podnikání. Když za 10 let podnikání a pravděpodobně se mu protočilo jako možná vyšší desítky, možná jako stovky lidí, který v tom týmu měl. A ten člověk se nikdy nikoho nezbavil. Ty vole. Hele, a na to řeknu jednu věc, protože pokud jako nejseš ochotnej se takovýchhle lidí zbavit, tak prostě hrozně těžce budeš do toho týmu, do té firmy přihádět zajímavý, dobrý lidi. Protože ty lidi, přijde ti nakonec zajímavý člověk do té firmy, který by fakt mohl být dobrý. A ten člověk, pokud má trošku oči a vidí okolo sebe a přijde na nějakou první poradu, nějakou první akci, tak pochopí, že je možná o kus lepší, nebo velký kus lepší než ty lidi okolo něj. A to nechci schazovat určitým způsobem nějaký lidi, ale samozřejmě prostě ten člověk má nějaký nároky, s jakými lidmi chce pracovat, jaký informace se chce dozvídat, jak tu službu chce třeba dělat. A ono se to potom díky tomu, že většina těch lidí je právě třeba slabších, který by tam neměli být, tak se tím lidem vlastně uspůsobuje ta rétorika, ten obor, a pak to logicky toho dobrýho člověka nebaví. Jo? A je to přesně o tom, že potom si udržují ty špatný lidi, nebo ty lidi, kteří by tam neměli co dělat, a končí mi ty dobrý lidi. A to je vlastně postavit na hlavu. A ty dobrý lidi získávám složitěji. Musím je zaujmout, musím být dobrý, musím o něm přemýšlet. Ale já to vyměním za ten počet, který stejně negeneruje peníze, a nebo když je vygeneruje, tak jsou možná krátkodobí. A trpí na tom všechny z ty strany. Jo, souhlasím. A potom se vlastně, to je jako to, nad čím jsem já často přemýšlel, i přemýšlím do dneška a přemýšlím jako vlastně už dlouhý roky v podnikání, že nešlo mi vždycky jenom o to, kolik máme lidí v týmu, ale jaký máme průměr na toho daného poradce. To znamená nejen kolik si vydělává, ale jaký dělá výkony a tak dále. A jako prostě zprůměrovat to. Protože může být skupina o 5 lidech, který vlastně mají superový výsledky, všem chodí na standardní peníze, mají se dobře, jejich klienti jsou spokojení. Ale vlastně na tu skupinu se kouká blbě, protože jich jenom 5. A ty tou kariérou vůbec nepostupuješ. Jo? A jako já jsem úplně, bych řekl, jako posedlej nějakou proplaceností nebo stornovostí, chceme prostě v tom našem biznisu, že jako přijít o klienta je pro mě, nedávám to. Prostě nespím, i dneska po 12 letech jako nespím, co jsem udělal špatně, a neříkám, že se to nikdy nestane, ale jako myslím si, že jako tak tady za to jsem koneckonců vyhrával nějaké ocenění, nějakým ředitelství a tak dále, jako většinou jsem se umišťoval prostě první, druhý, někdy 3. místo. Ale zase, no prostě bylo pro mě extrémně jako důležitý tadyhle to. A i přesto, že jako vlastně tvoji klienti tě chválej, všude o tobě mluví dobře, všechno děláš správně a tak dále, no tak ale kariérou nepostupuješ, protože prostě nemáš lidi. Jo? A mimochodem, nejseš tady pozvaný na nějakou jako poradu a nejseš tady pozvaný tamhle, protože co ty nám budeš říkat, že ty vlastně neumíš ten multilevel. A jo, jako já naprosto úplně pokorně říkám, že v některých věcech samozřejmě jsem slabší a nejdou mi tak dobře, ale zároveň jako troufám si říct, že já se můžu učit třeba od tebe, ale i od lidí, jako, kteří uměli dobře jako přivést lidi a uměli to dělat a umět přivést i kvalitní lidi. Tam jsem se měl co učit, ale zároveň jsem přesvědčený o tom, že jsem těm lidem já mohu říct, jak mají ten biznis dělat, aby jim ti lidi zůstali a aby ty klienti byli spokojení. A to je moje sakra silná stránka a jako na tu se mě úplně moc nikdo neptal. Tak jako jednou za rok, hele, řekni nám, jak to teda děláš, ale jako ty je ovlivňuješ, protože nerekrutuješ, jo. To je prdel. Hele,
A to je přesně ta věc, jakože ty, jako když totiž jdeš dělat, se rozhodne člověk jít dělat v rámci finančního poradenství do čistě multilevel marketingové firmy, tak je tady to jenom ta jedna cesta. Jako jiná cesta tam není. A vlastně i to ohodnocení, nebo ohodnocení, nemyslím finanční teďka, ale takový to ty odměny, jo, ty odměny typu, pojedeš na dovču, pojedeš na nějaký výlet, odměnový akce s tomu standardně říkám, myslím, že to je všude možná team buildingy, prostě. Přesně. A je to fajn, jako já musím říct, že to jsou věci, které nás jako vždycky bavily a je to jako věc, která je super přidaná hodnota té práce, ale často tam právě jezdí lidi, který jako jenom tvoří tu strukturu a jsou ohodnoceni tady za to. A vlastně jako na konci dne, kdybychom se podívali, tak ty lidi možná nevydělávají peníze, ale vodějí lidi. A pak je člověk, který přesně vydělává peníze, třeba jako ty, který dělá tu službu, který přináší tu koncovou hodnotu a nejde. A tím pádem se dostáváme do bodu. Jestli je to víc multilevel marketing, anebo víc finanční poradenství. A tam bych na to odpověděl jenom, ono je dobrý, že ty tam potom můžeš jet, protože tu práci děláš a ty peníze si vyděláváš a nemusíš jezdit zadarmo, že jo? Jasně, ale... že si vlastně to teda zaplatíš, jako no. Určitě způsobem, jo, ale furt má nějakou přidanou hodnotu to, když můžeš s nějakou skupinou a když je tam nějaká skupina docela dobrých lidí, tak to není jako špatný. Ale chtěl jsem doříct tu myšlenku, že vlastně pokud to začne být víc multilevel marketing než finanční poradenství, tak je to vždycky špatně. Jo, prostě nikdy se to nesmí dostat přes tu hranici, že jdu tvořit víc strukturu, než dělat kvalitní finanční poradenství. Že to rozpadne jak domeček z karet na všech stranách a bude to prostě špatný. Jo, souhlasím. A já dokonce jako zase v obráci teďka, když si promítnu, jak tady zpětně hovoříme, tak jako všechno to je takový možná jako negativní. Tak se pojďme posunout k tím plusovým věcem. Super, jako, protože já jsem chtěl říct jako jednu věc, kterou jsem kdysi vymyslel, když jsem absolvoval jeden jako pohovor, když jsem se dokonce rozmýšlel, jestli jako ve finančním poradenství zůstanu. Tak jsem měl pohovor prostě v jedné jako docela zajímavé firmě, hodně lidí zná, si myslím. A oni se mě jako ptali přesně, co mě jako ten obor naučil a tak dále. A já jsem tehdy vymyslel, nebo jako napadlo mi to, možná jsem to někde slyšel, ať někomu nevezmu kredit, ale jako mám za to, že jsem to možná vymyslel. A říkal jsem, že ten biznis ze mě udělal jako univerzálního vojáka. Si vždycky vzpomenu na ten film. A teďka jako s tím názvem univerzální voják, jo, že ten biznis tě vlastně jako multilevel, jako takový surovej, tě naučí jako všechno, ale jenom trochu. On tě naučí HR, protože musíš ty lidi najít, musíš je sám pozvat, musíš je něco naučit, musíš přednášet, musíš všechny tyhle ty věci, musíš dělat incentivy, musíš je motivovat, musíš je kontrolovat. Vedle toho tě učí ten obchod, že ty by si minimálně jako měl znát produkty, měl by si umět prostě získat klienta, měl by si umět udržet klienta, měl by s tebou ten klient být spokojený. To znamená, jsi zároveň obchodník, zároveň jsi jako majitel firmy, protože teda buduješ firmu ve firmě, když tomu takhle budeme říkat, a tím pádem musí řešit nějaký jako strategický rozhodování, prostě nějaký jako motivačky a tak dále, prostě kam to chceš posouvat. Musíš být ajťák, protože když jsi teda ve finančním poradenství, máš tady minimálně, já nevím, přes 10 pojišťoven, takže 10 systémů v tomhle, x bank, x investičních společností, svůj vlastní systém a teď jako ty těm lidem musíš tady to jako ukázat, musíš prostě s tím vypracovat, musíš jim nainstalovat tiskárnu, protože oni to neumějí. A teďka jako ty tam nemáš žádný oddělení, hele ajťák, pojď mi nainstalovat tiskárnu tady klukům a legal prostě, musíš se vyznat v legislativě, protože ty lidi ti ty otázky pokládají. A teďka jako ono to z tebe udělá jako fakt frajera, jo, prostě přednášíš všechno, jako to je hustý, a to je přesně to, co jsi si říkal, já jsem se naučil obrovsky moc věcí, ale hodně těch věcí se dostane do nějaký úrovně, já nevím, jako máš 0 až 100, nějaký barometr a tak tě to posune někdy na 40, někdy na 50, někdy na 70%, ale nikdy ne jako 90 nebo něco takového, tak to už ne, protože tam je ta hranice a to ty už musíš sám, jo, a vlastně zavřu tu myšlenku tím, že často jsem slyšel, jako pracujte na silných stránkách. Dokonce se to říká i třeba ve školství a tak dále, jako rozvíjejme u těch dětí to, když jsou šikovné, umějí dobře malovat, tak proč do nich hustíme matiku. Jo? A zase proč do matikáře hustíme tady, že má dělat něco jiného. A já s tím letím do určitý jako fáze souhlasím, ale to v multilevelu nejde. Protože ty, když by tě třeba mega bavil obchod, tak ale ty musíš stále vodit lidi. A když budeš mega dobrý v tom HR a v tom práce s těma lidma, budeš mega dobrý manažer,
tak vlastně totálně schoříš jako na produktu. Jo, protože prostě nebudeš mít třeba obchod, nebudeš znát ty střeva těch produktů. No a teďka ty se tam snažíš najít nějakou korelaci, že vlastně i když v tomhle dobrý nejsem, a já jsem xkrát slyšel lidi, kteří vlastně došli na tu manažerskou pozici a říkali, já nechci přednášet, nikdy přednášet nebudu. Ale vlastně stejně ten systém tě jako donutí i přednášet, což je dobrý v tom, že teda od všeho se naučíš něco, ale kdybys takovej nebyl a řekl si, hele, já prostě tohle dělat nechci, tohle dělat prostě nebudu, jako nebudu teďka typicky jako dělat klienty, nikdy, tak ten obchod dělat nemůžeš. Jako dělat multilevel nemůžeš. Zatímco, když jsi třeba ajťák, tak nastoupíš do korporátu a tvoje specializace je IT a tak dále, tak ty vlastně nikdy nemusíš být obchodník. Nikdy nemusíš prodávat nějakou službu nebo produkt, který oni dělají. Takže máš pak vlastně jako docela dobrou výstupní pozici na trhu práce, no, protože umíš hrozně moc věcí, ač z části, ale umíš. No a ty už si jenom vlastně vybereš to, z čeho si chceš vlastně, ty už si jenom vybereš to, co se třeba chceš potom rozvíjet dál, ale v tomhle tom je to fakt jako neocenitelný, no, nevyjádřím prostě, jak moc je to jako hodnotný, to je skvělý, protože já jsem se vlastně i na sílu musel naučit i věci, které mě nebavily. A to je jako skvělý, abych se posunul někam v té kariéře. Super. Já řeknu jednu myšlenku, na kterou se mi přijde hodně často jako nadává. A to je to, že ve finančním poradenství jsou mladí lidi. A já si přeci nenechám radit od mladého člověka. A já si říkám úplně sakra, jako proč? Jo. Prostě jako dneska se kouká na věk, jo. A nekouká se, jak dlouho ten obor dělám. A teď dám jako 2 postoje vedle sebe. Jednomu je 40, druhýmu je 20. Oba přišli před 2 měsícema do oboru a oba se učí ty věci stejně. Kdo pravděpodobně se ty věci naučí rychleji a kdo je bude umět líp, když bude mít stejný zájem? Logicky ten 20letý člověk, půjde mu to líp do hlavy, dneska systémy, IT, všechno. Vlastně, ten 40letý může čerpat z nějaký jako životní zkušenosti. Z nějaký životní zkušenosti, ale neznamená to, že by tu službu uměl líp jako hned v ten moment. A naopak, kterou si říct, že je dneska jako plno lidí, i ty seš toho sám třeba důkazem. A já si trochu říct, že já mám za sebou dneska řadu klientů, úspěšný klientský práce a to vždycky rád zmiňuji, protože já jsem jako člověk, který začal v 18 a ty jsi byl jeden z těch lidí, který mi to dal sežrat. Já jsem začal taky v 18. No to jo, ale já jsem vypadal na 14, jo, takže a samozřejmě i to byl hrozně jako je pro mě velká motivace zlepšovat se v té službě, být v ní jako dobrý, naučit se ty informace, aby jsem přebyl ten můj vizuál mladého člověka k tomu, aby jsem dělal to dobře tu službu. To znamená, já si jako říkám dneska, že pokud se na to třeba někdo kouká, kdo tady nad tím jako spekuluje, jestli mladý člověk může dělat finanční poradenství, tak si myslím, že jo. Může ho dělat velice dobře, ale ano, je tam i plno lidí právě, který přijdou jenom kvůli tomu, že ten obor je dobře zaplacený. A jestli ten obor člověk začne dělat jenom kvůli tomu, že jsou v něm dobrý peníze a nejde mu o službu, tak je to na hovno. A já dokonce bych to ještě doplnil a souhlasím s tím úplně jednoznačně a doplnil bych to o to, že mně přijde, že vlastně to, jak dlouho něco dělám, pro ty lidi je nějaký jako důkaz, že to dělám dobře. Že vlastně řeknu klasický keci. Dělám to 1. rokem, abych zahalil, že to dělám týden, že jo? Nebo dělám to 2. rokem, tak to dělám roka 1 den a už říkám, že to dělám 2. rokem, že to zní líp. A všechny tyhle jako coachingové prostě věci. No a pojďme to nějak zabalit, teď to zní sexy. No a vlastně, když někomu já dneska řeknu, a to teďka si na sebe ušiju bič, jo? Ale já jsem pro, já to mám rád, když mě lidi challengeujou a řeknu, já to dělám 10 let, dělám to 12 let, tak ty lidi vůbec jako nepochybují o nějakém mém úsudku. A to je vlastně strašně nebezpečné, protože ten člověk třeba přijde na nějakou pobočku nebo za nějakými poradcem, to je jedno, a řekne, no, nebo typicky je to starší člověk, nebo něco takového, no, já to dělám 15 let. A ten člověk automaticky, tak to asi bude dobrý, že jo? Protože to dělá 15 let. A já říkám, ty vole, vůbec. Tohle vůbec nemusí být pravda. Jsem viděl takový paskvil od lidí, kteří prostě to dělali 10 let plus, že bych jako se zbláznil. Ale je to běžný. A viděl jsem je od lidí, kteří byli v oboru půl roku suprový jako poradenství. A samozřejmě obráceně. Jo? A tadyhle to bych jako zdůraznil, že to, jak dlouho to dělám, není automaticky jako důkaz toho, že to dělám dobře. Ale ono je to dost jako ta lidská hlava si to s tím spojí, protože já jsem, když jsem někoho trénoval, tak jsem říkal takovou myšlenku, i dneska, když někoho trénuju, představ si, že ti řeknu, jsem barber, jo, no, tak
máš vousy, jak chodíš k barberovi. Je to hodně ostrý. Je to tak. A řeknu, hele, seš první, druhý, pátý člověk, kterýho tady jako jdu oholit, jo, tou prostě břitvou. Tak možná trošku jako budeš nervózní. To jo, no. Jo? A kort třeba s financema přesně, protože jako je to dost osobní věc a dost důležitá věc v životě. No ale když řeknu, hele, já dělám barbera 15 let, tak seš prostě vyklidněnej. Ale co kdyby jsem řekl, no já sice dělám 15 let barbera, ale reálně jsem jako oholil 6 lidí. Ale před 15 lety jsem si otevřel ičo. Jo? A to se dost často děje, že ten člověk třeba koukneš mu na rejstřík nebo někam a ten člověk jako má to ičo založen, že dělá to jako fakt roky, ale reálně ty výsledky za ním nejsou. A ty lidi nekontrolují ty výsledky, neptají se na ty výsledky, ale ptají se na ten čas, protože to je jako jednodušší. A já říkám, pozor na to, ptejte se samozřejmě na čas, OK, ale taky na ty výsledky, na nějaké reference, na licence, jestli ten člověk má, na to, kde všude byl. Projděte si, prostě je v 17. společnosti, nebo je ve druhé, ne třetí, nebo prostě je v té, kde začínal. Prostě jako, a pokládejte otázky. Proč jste přišel? Byl jste vyhozený, nebo jste odešel, jo, a tak dále. Prostě jako, to jsou všechno věci, které jako challengeujme toho svého poradce a mějme otázky, které jsou samozřejmě konstruktivní, nebuďme jako negativní jenom, ale konstruktivní nějaké otázky, protože mě by to jako zajímalo. U svého poradce. Mě zajímá u svého doktora, jak dlouho to dělá, kolik má za sebou pacientů a jdu většinou na doporučení. A to je podle mě důležitý. Souhlasím s tebou. Jenom je ale důležité si uvědomit, že až vezmeme jakýkoliv obor, a teď se odprostíme klidně od finančního poradenství, ale půjdeme do jakýkoliv oboru, tak každý člověk v něm musí někdy začít. To znamená, že pokud dneska se najde někdo, kdo to dělá přesně těch 10 let, tak i na začátku musel začít sbírat někdy ty zkušenosti a někdo mu tu příležitost musel dát a někdo musel tu důvěru v toho člověka vložit. A já si myslím, že i ten člověk bude dobrý, s jakýma předpokladama přichází do toho oboru. To znamená, pokud bude přicházet někdo, kdo ještě předtím, než začal dělat jakýkoliv obor, jestli je to finanční poradenství nebo cokoliv, obecně jakoukoliv službu, tak jestli na něj jeho okolí mělo názor, že je nespolehlivý, že je to špatný člověk, že někde něco proved a tak dále, tak mu pravděpodobně nebude fungovat nic. A pokud to bude člověk, o kterém se bude přesně říkat, já nevím, to je spolehlivý člověk, na to, když by se měl problém, tomuhle člověku zavolám a tak dále, tak to jsou lidi, se kterými se každý potká a bude to v pořádku. A ono to dost často jako ten člověk na začátku zjistí v momentě, kdy má podle sebe dobrýho kamaráda, zvedne telefon a zavolá mu, že mu chce ukázat svoji novou službu, který se začal věnovat a chce na to slyšet svůj názor, teda jeho názor. A on mu řekne, že se s ním nepotká. A to jako si úplně říkám, tak to asi není moc dobrý kamarád. Protože jako já to nerad hraju přes ty city, ale jako rozhodně chápu, že to tam jako může hrát tu roli, ale vlastně tam jde o to, spíš bych položil otázku, proč se nepotká. Proč se nepotká? Tak, jaký je ten proč důvod? se nepotká? A pokud by to byl důvod, hele, jsi nezodpovědný takovej makovej, tak to je to jasný. Feedback. Je to feedback. Je to feedback. Začni se sebou něco dělat. Začni se sebou něco dělat. Ale pokud je to o tom něco jiného, cokoliv, tak si jako říkám, hele, to je jako blbý. A dost často tady v tom i člověk pozná, jestli lidi jsou v jeho okolí jako správní přátelé nebo ne. A je to dobrý ukazatel vlastně. Jo, je. Hele, tlačí nás čas. Já bych tady to klidně jako zavřel, myšlenku znáš, tak jako řeknu jí, že mi přijde jako vhodná. Vlastně super úvaha tady na to je, i když dělám ten multilevel a tvořím ten biznis, ale zároveň jako i tady na to, s kým bych se potkal, komu bych věřil jako v rámci tady těch věcí, nejenom s financema, ale s tím, kdo mi postaví barák a tak dále. Máš tady teda firmu, představ si, že máš firmu, máš pekárnu, finančně poradenskou firmu, máš zednickou firmu, já nevím. Prostě máš něco velkého, máš nějaký jako biznis, jo, který je třeba o hodně lidech, generuje hodně peněz, je tam velká zodpovědnost. Když by si zítra sednul na letadlo a odletěl by si tamhle do Thajska, nebo já nevím, někam. Nebo by si byl rok upoutaný na lůžku kvůli nemoci. Ale odletěl, řekněme ten pozitivní scénář. Letíš na rok na dovolenou. Jo, do Japonska poznat prostě tamní kulturu. Komu bys ten biznis svěřil? Aby když přijedeš zpátky, tak ten biznis stál, fungoval, třeba se i rozrost prostě a věřil si, že nebude vybrakovaný, zavřený, pozastavený a nebude tam prostě exekute. Tak komu bys to svěřil? A je strašně zajímavý, že třeba já bych to třeba svěřil i lidem, kteří s finančním poradenstvím nemají vůbec co dělat. Vůbec nedělají finanční poradenství, vůbec nedělají prostě nic takového. A s financema neumějí zacházet. Ne, že neumějí zacházet, ale nedělají ten obor. A
Přesto bych jim ho svěřil. A napadne mě jako několik lidí, kterým bych ho svěřil, protože jim věřím jako lidem, jako lidsky. A to je za mě důležitý. A vlastně proto vlastně, když přichází, jak jsi to pověděl velmi dobře, když ten člověk přichází do toho oboru a nikomu zavolá, někdo mu řekne, ale já ti nedám ani šanci se potkat, tak je to proto, protože on by mu ten biznis nesvěřil. A pojďme jako teda, pokud ten multilevel děláme, nebo pokud tvoříme tu firmu a vodíme ty lidi, tak bych všechny jako vyzval, pojďme zkusit pozvat ty lidi nebo spolupracovat s těmi lidmi, dát jim tu příležitost, kterým bychom svěřili ten biznis. Aby když přijedeme zpátky za rok, tak tam byl. S těma lidma ty chceš pracovat. Ale velmi často si na ně nevěříme, tak se jich bojíme, tak to neuděláme. Zveme ty, na který si věříme, tam, kde to je jednoduchý, pak to celý padá. Viz, o čem jsme se tady teďka celou dobu bavili. No a vlastně jsme naplnili teďka časový konto. Takže já jsem to uvedl, tak kdybyste mohl zakončit. Já jenom řeknu, že děkuji všem posluchačům a nebo divákům, kteří to vydrželi doteď. A doufám, že třeba nás naladíte i příště v dalším podcastu, který určitě bude a bude třeba na nějaký další zajímavý téma. A díky za to. A tak ty to můžeš zavřít teďka. Tak já děkuji za pozornost, za sledování našeho prvního dílu, malej a velký. Jak jste si všimli, tak ten kontrast je opravdu znatelný, ale i jste si to možná všimli v rámci té debaty, že ten kontrast bude vznikat i v našich názorech, což ale dneska beru pozitivně, protože žádný názor není špatně a věřím, že tady to se bude, nebo něčí názor je silnější a není to vždycky braný jenom tím, když se podíváte na ten vzhled a věřím, že tady to se bude prolínat i dalšíma dílama a máte se na co těšit, myslím, že to bude zajímavý. Mějte se hezky. Díky.